Ty ve tak nejavkuji, ale ne. Mě tady tradí pod Tavrou. Kennen to sfarmí celý, není problém. Máme úplně open base, ale... Teď zahrál bych si něco, co fakt umím. Třeba Samiru. Je to tady zase plný chytrolínu na večer, co ti poradí, jak správně se rozhodnout v životě? Idiome, musíš dělat parodie, kámo, musíš parodie. Parodie. Zase Caitlyna, kámo, že dneska pátou hraju proti Caitlyn. To je tak otravný. Já hraju s Kerenem supportem, hej, proč já mám furt takový degenerátský supporty? Už jsem měl i LeBlanc support. Už nevím, co všechno jsem měl, furt mám nějaký ašky supporty skurvený, vole. Do prdele, vole. Ty ve tak nejavkuji, ale ne. Mě tady tradí pod Tavrou. Skvělý, vole. Tak já jdu asi Clot Armor, no. Bych mohl jít taby. Už to máme 0-4 tu hru, no. To začíná zajímavě. Ale na patině je dobrý, že většinou jako máš velkou šanci to comebacknout, no. Ne, že ne. On zase javkuje pod turetou. Hraj! Kolkováš už to, že stále hráš na jinom ranku? 500. Jako jak poměr chceš, abych to zabil? Mě třeba řekni. Nice. Já kolem, přátelé. Je to asi blbej dotaz, ale jako, že zas Samira? Ale je to dost blbej dotaz, protože jsem teďka v předchozích 5 her hrál něco jiného než Samiru. Wow. Já mám plébl hrát Samiru do Caitlyn Senna. Ještě touhletou věcí, ty vole. Mají oba level 6, no, my jsme 5 a 4. Nice. Konečně něco. Já nám vůbec damage, jak mám ty taby, vole. Ok, vina byla asi dal ještě. Asi ještě to je vina, díky tomuhle. Samira má být novým patchi buffnutá. Ok, let's go. To mi nahrává do karet, protože já ji hraju už teď. Ona nemá moc dobrý winrate, ona má tak 48% winrate na každý melu. Čím víc jdeš se Samirou, tak tím máme menší winrate. A on se nejde teda mumu. On napingoval, že jsem D a stojí tady. Tam sami jste to viděli, že jsem pingoval, ne? Prostě kurva. On legit vypingoval moje Rko, že moje Rko je ready. Ale já to zase nemám jak follownout, kamaráde. Krávo. A má to on? Dobrej int? No, no, mám prostě exhaust, kámo. S tím musíš počítat, pane Udyr. Tak toho draka ale potřebujeme, si myslím docela. Tam ležit jsme mohli dát draka, ale místo toho tam ještě jaksi intnou, ne, ti idioti. Já už tam nastakovaný to Rko, vole. Dám jedna V3, hele. Highlight play. Ne. Udyr mě rozjebal jak nic. At least our jungler has hands. Proč se to někdy napíše do allchatu a někdy zase ne, vole, já to nechápu. To je na random, ne? Já jednou píšu do allchatu a podruhé zase do týmu. A nic nekoby neměním, žádný nastavení. Mohl bychom vědět, co to znamená IKčko. To znamená, že...
ichtylský kokot. Znamená. Tap. Aha. Ok, cool. Hustý. Nějaká nová fičura. Nice. Cannon to sfarmí celý, není problém. Samer can't do much too, without soup. Tak, jsem nevěděl. Ta hra je huge, chuji se na to. Jaké tanky, nejenom už prostě. Víc tanky jak náš Amumu prostě. Ok. Ok, odejde mrtvej, musíme vzít draka. Máme ho, nice. No to je jako už předem pí***, jako bych docela. Jasně no. Já to celkem, nemůžu se nejbat, k***e. Takže jako čím výš seš, tak ta Samira je víc useless mi přijde. Oni prostě pěknou Caitlyn Senna a ty si nezahraješ, vole. A ještě když máš, vole, na lince pojemnýho, vole, Kennen supporta, tak jsi úplně p***. Kdyby tam byl aspoň nějaký Alistar nebo něco, ne? Nějaký Nautilus nebo něco prostě, ale tohle úplně, úplně dog shit. Hlavně, ať už ta hra skončí, ne? Tady mám mučko, bráko. Vidíš to? Vole. Tak snad Amumu smajtne, no. Doufám. Dobré. Máme úplně open base, ale... Ach, ty krávo. Nevím k ničemu, jako nevím, internet je celkově tak jako přehlcený těma sračko jinýma názorama, no. To nedohantíme, no. No a teď jsme vole ve čtyřech. To bude paráda. Hezky, ty p***o. Jsme back. Já ho tam musím nechat. Bože jo? Ty vole, portí, or někam portí, nevím kam. Mám tolik goldů u sebe, co mám koupit, kurva. Si tohle. Musím koupit elixir legit. Zkusí finish, asi se mi zdá. FFBTV? Jo no, to já jsem FFovat, no, říkám. Ty vole, podívej se na to Amuma, co psal celou hru za sračky, ne? Já už když někdo prostě neoprávně flamí ty vole a furt spamuje a píše furt nonstop hovna. Takových lidí vole, je to plný ta hra, no. Co tě flamí jen, protože jsou prostě rageující dítě. Hele? Já měl finishovou hru, ale jdu na něho. Už já ho si nestíhám doběhnout, mám takový pocit. Dobrý, zabili jsme 4, dali nám inhib teda no, ale jako nemůžu teďka nic dělat, že? To je zase Kennen, prostě mi řekni, proč Kennen umřel tady v jejich bázi někde? Tady mám mrtvolu. Tady more, tady je vejva. Hej, prostě vůbec kudu! P***o. Co ještě vyhráli, jo? Flaming tu hru obecně zabíjí podle mě. Hrozně no. Jako jungly hrají mutlej nonstop, že? To jako jo. Na ADC jsem odmutovaný, ale ten ADC mě většinou nikdo neflamí, teda i když intim. Ale i když hraješ špatně, tak se můžeš furt snažit, víš co, nebo a i když to posedeš párkrát, každý to prostě posede, tak se snažím. A furt hraju docela jako naplno, si myslím. Když občas jako zamášknu FF button, tak hraju prostě. Měl si to ti debilci, který umřou dvakrát a líbnou hru prostě nebo něco. Si Aurelionový, nevím. Možná Jax si zasloužil taky, nevím. Pak ty fighty hrál dobře ten Aurelion, no. A dobrá, dobrý jaký comeback jako docela, no. Nevěřil jsem, upřímně nevěřil jsem. Vy jste věřili, že to dáme? Co, podle toho, co tam bylo jako za momenty, tak ty p***.
Čekej, já se si podívat, jak to bylo na goldy, ne? Oni vyhráli o 10 000, bráško. O 10 000 goldů vyhrávali. 10 000.